Ale już se blíží k tomu valníku. No, ale už se bude mít asi plný. A jedeme pro další, tam má ještě taky, ještě tam má jednu dvojici. Tak už vyrátíme, nebo jedeme po sněmu, ty jsou mu 12 minutů. Tady má někde tu dvojici hned. Tak se má! Počkej. Nebo jde někam dozadu, kanec jede. Já jsem myslela, že veme tu první, co má tady.